je to challenge, upravování vlasů a přizval jsem si mého bratra, který mi bude dělat jiný účes. Hairstyle prostě, ale on se nenechá, takže já jenom budu, jo? Tak on mi musí zamázat oči, protože já jsem úplně na to, aby jsem byl háklivý, takže... Ano, on by brečel. Aby jsem kvůli tomu brečel, takže... To budeš brečeli tak. Jo, já kvůli tomu vítru. A ten výtvor budu mít dlouho, hlavně jo. Vody běží. Pak, ať se Ona napíš smajlíky. No, tak to je dobrý. No, pojď. Kolik tam toho chci říkal, no řekni si Já nevím. No, dobrý. Tak mně je to jedno, tak si to udělej nějak. Udělej nějaký super hairstyle, tvůj. Honzo, a zapomněl jsi na to, že tu mám ještě jednu věc, vi? Co? Jako... Že jsme provokovali macháčka. Sprejem na vlasy. Ano. Tak pak půjdeš do mě sprejem na vlasy. A udělej mi nějaký dobrý hairstyle. Nebo. Po tvým. Po mojím. Jestli tady. Počkej. Nejvíš se, skončíš. Ty to pomrzne ty vlasy. Netříkneš do ucha. No. Tělo to mě spamuje. Ani se vyser. No ty vole, já jsem na to zvědavý. Pojď, jak to vypadá. To je hustý. Chceš to sundat? Ne, ještě. Už je to? Počkej, za chvíli. Co uděláš? Ještě přidám jednu věc. Ne. Oh. Není to spray. Ne. Ty jsi taková píča. No, můžu? Ne, ještě ne. Ještě předpíš jednu věc. Chtělo by to vajíčko? Ne. Kurva, já to nemůžu otevřít, jak mám mocný ruce. Ne, tak to neděláš. Ne. To je moje tričko, prosím tě. Co děláš? Už nic. Ne. Co? Ne. Co? Ty máš školínskou. Nebo co to je? Ty jsi debil. Ne, nedej mi to na tečko. Tečko jako. Mám mi to teče do toho. Kam ti to teče? No všude prostě. Je dobře. No dobrý. Je to? Počkej. Mě spadne vlasy dolů, víš? Z toho taková gelu. Tak. Vezmeš? Teď mají zrcadlo. Počkej. Počkej, jo, radši si to, abys to sám viděl. Koukej ty proužky, jak máš po stranách. Počkej, reakce. Ty vole, můj vlasy. To se nemůže dát mít toho kilu. No, malinko. Tak počkej, tak to ukončíme, jo? No, tak počkej. Tak. To nebylo velký. Tak. Ale dovolím ti to, ale nesmíš používat ten můj spray. A Jo, nedávám tam dobré. tolika gelu. Tak to prodloužíme. A budeme to taky dát. Trošku gelu, jenom trošku a ne žádný spray. Jo. Já dej si toto. Na hlavu. Tak. Otáhni si to ještě. Nebaká, to se jdu. Tak. Nežívat. Tady. Musíš si stoupnout. Proč? To nebude vidět. Ne. To ještě kousek. Bude... A vidíš. Mm-mm. Tak je to dobré. Tak já jsem malý, ale si stoupnu sem. A si si takhle nad to. Budeš takový můj extra lakérník, takže já jsem... Trošku gelu, trošku. Jo. Vole, to je jiný. Kolik jsi dal na tu ruku? Na malinko, jenom na kousek. Tak, jde se na to. Než mu uděláš špatku nějakou. Jau. Ale nebudeš to dávat hnedka dolů, jo? Mm. Já mám dobrý nápad. A co
se nepůjdu smočím hlavu. Já taky, protože jim úplně lepivo. No a já snad ne, Ale já mám droku. Musíš to dodělat do konce videa. Já to musím mít. Ty, ale já ne. Ne, ty to musíš mít taky prostě. Ty jsi šel do toho challenge. Chtělo by to vajíčko, by se ti ho dal na hlavu, nebo mouku. Ne. Nutelu. To máš to někdy. Někdy jindy. Ale... To je ten hairstyle. Ty mi uděláš kolečka. Ještě ne. Ne, ještě trochu. Ty vole, to toho dodáváš. Ne, malinko. Já jsem tam dal fakt drobiček. To je hrozně mastný. Tak. Dáme to... Počkej, nedělej to, mama. Tyč, rakve. Tak, dej noho. Tak. Tak, počkej, takhle. Počkej, vole, dej na hlavu. Tu, hlavu nahoru. Jsem vůbec nekoukal do kamery pomalu, ale to je jedno. Ne. Já Ty vole, ale jdi to. On se píše. Jo, vole, i na můj. Fakt. Tebe právě, když mi otáčí. To je spamerka. Tam mi dáme 20 videí za den. No, vole, aspoň že tak. Ale mě to nebude moc renderovat. Potom musíš přejmenovat ten tvůj kanál. Zase na můj. Akorát tvůj. Já ti udělám, Tyhle dělej. jak u Dennyho, jo? Člověk mi nějakou srdčku na hlavě. Ahoj, hovno. Počkej. Ty máš mi prostě. No, dobrý. Už je to hotový skoro. Počkej. A mi svíní oči. No, dobrý, můžeš. Když se do toho začne. Really? A nech si to, prosím. Nech si to aspoň. A pojď do videa teďka. Co je to kopnu? Je to docela dobrý. Já myslím, že ten minister docela jako nedopadný. Ale ten Pavlova je úplně libovej. Je taky čná. A to je konec. Čus! Ne,